시간 또. Tak přátelé, my vás opět vítáme u dalšího vlogu. A tentokrát to bude vlog plný adrenalinu. Rychlých aut. Spálených gum. Krávo! My totiž dneska jdeme jezdit do kart arény. Jedu! Protože dneska tady má akci. Dobře ty, Zuzano, dobře ty. GoPro. Teďka už právě natáčíme šestkou. No ale já mám ještě pořád pětku. Ty máš ještě pětku. Já už mám šestku. Takže jdeme vyzkoušet, jakou má šestka stabilizaci, slow motion a myslím si, že tohle budou parádní záběry. Pak to porovnáme. S tou mojí pětkou. Tak jo, jdeme na to. Šestka, pětka. Pardon, ten jsem do toho čukl. Šestka je lepší. Ale neuvidím asi já. Já asi nebudu možná. Vidíš to, jo? Michale, já tě nesnáším. Žiješ! Ty vole! Jo, všečku, to byl totální masakr. Ty vole! Jo, já jsem právě dostala pochvalu, že jsem jela dobře. Jsem fakt dobrá. Jo, jo. Jsem dobrá. Jseš dobrá. A hodně nám to sluší, si myslím, že takhle by se měli chodit pořád. Já myslím, že budeme v blesku v módní policii. To každopádně.
Tak jo? Dobrý to bylo. Tak já jako nechci vědět. Ty vole, já až pátý? Pátý, no. A já jsem poslední. 54. Jo? Ale to je dobrý, dívej. Já jsem chtěla být poslední. Ty vole, vedro jako kráva. Byla jsem poslední. No nevadí, ale já až pátý, takže jako máme co zlepšovat. No. Já tyto chci, abyste veřejně pochválil za odvahu. Tak... No, já to nechám na tebe. No, musím pochválit za odvahu, za to, že do toho sedla, je to strašně rychlej vůz. Byla úžasná. Já mám taky gyro, vidíš, jaký mám super gyro, jo? To je karma, vole.